Zdravím vás z kanálu TechGeek. V tomto videu se podívám na jeden z nejlevnějších držáků pro 2 monitory, typ Z2 Basic od značky Arctic. Když jsem držák vybíral, hledal jsem hlavně podle ceny a tento byl jeden z těch nejlevnějších. Stál kolem 900 korun a kupoval jsem ho na tomto e-shopu, který ale nedoporučuji. Na odeslání jsem čekal 3 týdny, komunikace s obchodem byla celkem nemožná. Ačkoliv je to jeden z nejlevnějších držáků, působí už na první pohled detailně a kvalitně. V balení najdeme kromě sloupku a ramen také zvorku pro připevnění k desce stolu a spoustu spojovacího materiálu. Montáž je jednoduchá. Hlavní sloupek přišroubujeme 3 šrouby ke světce pomocí přiloženého klíče. Poté nalepíme pěnovou krytku. Sloupek zasuneme do dílu z rameny a přitáhneme šrouby. Pro montáž monitoru si je doporučuji položit na zem. Pokud ale máte rozcet šroubků na vese držáku 10 cm, je možné monitor pověsit na horní 2 šroubky a potom teprve zašroubovat 2 spodní. Po namontování na stůl můžeme seřídit sklon a polohu monitoru. Pomocí háčků na kabely je lze pěkně uspořádat. Nakonec nějaké detailní záběry. Především na kloub monitoru, protože to je asi ta nejnáchylnější věc. Ten ale drží skvěle, po nastavení sklonu a přitažení se samovolně ani nehne. Co se týče otřesu, monitory jsou stabilnější než na původním stojanu. Celkově bych tento držák ohodnotil 10 z 10. Velmi kvalitní provedení, je stabilní, alespoň pro moje monitory, kdy mám jeden 24-palcový a jeden 17-palcový. Jednoduchá montáž a nastavení, možnost cable managementu. Pokud uvažujete o koupi tohoto držáku, můžu ho jednoznačně doporučit. Jsem s ním naprosto spokojený. Co je potřeba zohlednit při koupi, je to, že tato konstrukce držáků neumožňuje nastavení výšky každého monitoru zvlášť. Doufám, že bylo video užitečné, že pomohlo při výběru. Budu rád za každou podporu, ať už odběr, sdílení videa, komentář nebo like. Děkuji za zhlédnutí a nashledanou v dalším videu.